Major Kalaš odjíždí na příkaz svého nadřízeného do Dubé v severních Čechách. Tam bylo objeveno tělo mrtvého cikánského chlapce. Doktor Vít, prosím. Je to chlapec, asi kolem 12 let. Smrt nastala asi před 3 týdny. Zřejmě po pádu z velké výšky. Pátrání se rozbíhá v několika rovinách. Ani další mrtvý chlapec však kriminalisty k pachateli nenasměruje. Po stopách krve. Uvidíte na CS filmu.